Takže čauky, vítejte u dalšího vlogu. Tentokrát se jmenuje, co je to vlog? Já poprvé, když jsem viděla napsané slovo vlog, myslela jsem, že někdo chtěl napsat vlog, ale napsal to špatně. Vlog a blog jsou ale něco trochu hodně jiného. Blog to je taková, dalo by se říct, stránka, na které vystavujete fotografie, články a tak. Jestli máte rádi panenky, podívejte se na panenkomány, dělá tam skvělé návody. Třeba já jsem používala ty panenky, jak se dělají. A co je to teda blog? Je to video, který má určitý téma, třeba jabko, Vánoce, dárky pro kámošky, jak jsem měla já prýdne. Můžete mít vlog s tématem tráva, nebo vécko, nebo prostě, nebo taky na téma, že se třeba budete bavit o Lady Gaga, nebo něco takového. No a prostě pak o té věci jenom kecáte a kecáte a kecáte. Vlogy teda natáčí spíš lidi, jestli chcete pár vlogů vidět, podívejte se na Vidrejla, který je hodně oblíbený youtuber, kromě takový, jako se odstýla z Evelina a teďka sleduje hodně o signálu, to je prostě super. No tak se na něj podívejte. Já ani nevím, jak jsem začala natáčet. Prostě mě baví kecat. Doufám, že vás taky baví poslouchat. A jestli jo, tak mi dejte palec nahoru. A já budu moc ráda. A jestli dáte palec dolů, tak ráda nebudu. Odebírejte, lajkujte a já se s váma loučím a zatím čauky!